den u nás ve Strojeticích a dovolte mi, abych jménem osladního výboru ve Strojeticích vás přivítal na dnešní maškaráčku. Vítám vás, domácí i vás přespolní, který jste se přišli pobavit se svými ratolestmi a dovolte mi, abych vám popřál krásnou a ničím nerušenou zábavu. Posledka. Kdo se přihlásí, dostane cenu. Rychle! Jiříku, pojď, tebe vidím. Řekneš nám, koho jsem přivez? Tak já jsem přivez to. No, já se jmenuji Kvěra a přivedl jsem jeho kamaráda Hončíka. Přivedl Honzíka, ale já jsem to myslel původně úplně jináč. Přivedl jsem vám Šimona a Pepíčka, posledně, jak tu byli a moc se líbili. Pánové, je to vaše. Hezky se bavte. Výborně, hezky se bavte a my jsme se budeme bavit taky a necháme to tak s Pepíčkem, promiň, já jsem zapomněl. Ahoj kluci, ahoj holky, dobrý den dospěláci. Tak kluci, holky, masky, pojďte k nám, ať si vás můžeme prohlídnout, pojďte blíž, nebo my jdeme taky blíž. Ale já si tady sednu, já jsem bílej, já můžu vyčistit schody. Bílej sedí. Tak kluci, holky, jezdíte rádi na výlety? Tak co kdybychom se vydali společně na výlet? Že bychom si zalétali letadlem, že bychom si zaplavali, zaskákali padákem, taky bychom si mohli zapádlovat na lodi, zajezdit na brusku. Pepo, Já jsem kostlivec umí taky ne. Tak tygře, pojďte všichni tři sem k nám nahoru. Tygr z Indie. Tak, máme tady sice méně místa, ale tak si zkusíme roztáhnout vedle sebe. Komíníku, teď jsem chtěl říct, odlož si kouli, ne, odlož si štětku. Tak, pojďte vedle sebe, když nebudeme skákat. To, co vám Pepa teď dává, je samozřejmě švihadlo, to znáte. To můžu spočítat, kolikrát jste přesně přeskočili. Jak se skáče přes švihadlo, to víte všichni. A kdo bude skákat, to se zeptáme. Tygře, jak se jmenuješ v civilu? Adam. Tygr Adam. Tygře Adamku, nechci si sundat tu masku na to skákání, aby se ti neudělalo špatně? My ti pak vrátíme, jo? Nebo hele, počkej, necháme ji takhle, jo? Máš to jako čepici, tak. Super, Adam Tygr, mažoretka jak? Daniela. Mažoretka Danielka a komíníček pro štěstí se jmenuje jak? Mikula. Mikultech kamen. Takže, dospěláci to slyší taky, že to říkám. V klídku, když si budete chtít chvilku vydýchat, zastavte se, ta písnička je opravdu ještě jednou. 3, 2, 1. Start! Pusťte se do toho. A já budu zpívat o té zítě a Jirka mi s tím pomůže zase. Tak. A hopáme, nejde to. Ale ono to bude. A my se pak podíváme, jak to dopadlo. Jasně, můžete fandit a skákat se mnou. Napsala nám dopis, a poprosila o pomoc, že prý přibrala fakt a moc. Přezdívku má obezita, kamarádka z Mekáče, se s dortíkem v ruce pláče. Já mám každé jídlo ráda vážně, burger, smažák, hranolky. Váha říká každé ráno vlažně, tohle není pro holky. Co mám dělat, poraďte, mojí váhu obraťte, až odejdou kila pryč, vemte na mě klidně bič, chci být jako mis, chci jako krásná mis. Co mám dělat, poraďte, mojí váhu obraťte, až odejdou
odejdou kila pryč, vemte na mě klidně bič, chci být jako mis, jako krásná mis, jako mis. Jo. A skáče. Za hranolek smažený vykutu přešvihadlo, tuky zmizí z těla pryč. Pohybem za kamaráda, A ruce nahoru. ty kolo plavání. Vážně každé ráno v lázně, ta holka se přehání. Stačí jídlo prostřídat, pohybá, ohýrá, odejdou kila pryč, nepotřebujeme myč, zítra budeš mis. Vydržet. Jako krásná mis. Stačí jídlo prostřídat, pohyb váhu ohlídá, pak odejdou kila pryč, nepotřebujeme myč, zítra budeš mis. Jako krásná mis. Jako mis. Tak a jdeme do finále. Tak, ještě kousíček. A budeme počítat. Dáme si to ještě jednou. Tak jo. Tak ještě jeden refrén. Hop. Stačí jídlo prostřídat, pohyb váhu ohlídá, pak odejdou kila pryč, nepotřebujeme bič, zítra budeš mis. Jako krásná mis. Stačí jídlo prostřídat, pohyb váhu ohlídá, pak odejdou kila pryč, nepotřebujeme bič, zítra budeš mis. Jako krásná mis. Jako mis. Tak a posledních 10 vteřin. Já už jdu nahoru. Poslední skoky přešvihadlo. Tyjo, to je tempo. To je tempo úplně závratný. Stop! Víte, jaký je tady hodno? Ty kamna jsou úplně červený. Komíník je zvyklý na vejšky. Tak pozor. Tygře. Hustý. Kolik toho máte? Ukáž. To je to tady možný. Je to možný? Ty krabe. To není možné. 164. To není možné. No je to tam. 164 naskákal Komíník. 133 naskákal Tygr. Víš, s čem jsi měla problém? Ty jsi chvilku skákala popředu, chvilku pozadu. No a ty tady má... Dobrý? Vydejchej. Hele, jak dejchá, jak já, poslouchejte. Takhle dejchám já vždycky, když jdu do schodu. Tak pozor! Díky tomu finále naskákala 196 skoků! No normálně, tak tohle je fakt o zdraví. Je jasný, že první je naše mažoretka, na druhém místě Komíníček pro štěstí, na třetím místě Tygr z Indie. Každý dostává svoji odměnu. Čerstvý ráno upečený. Každá z vás dostane jednu, zatím s tím nic nedělejte. Úkol je jasný. Úkol bude ty koblihy schroupat, až to odstartujeme. Ale bacha, ne, že si ty koblihy nacpete naráz do pusy, prosím vás, jo. To se udělá koblihová koule a v tu chvíli jste dohráli. Pak se nám tu začnete dusit, pan kameraman to zdokumentuje, jak jste se udusili a bude... Ne, dobře. 3, 2, 1, start! No a fandíme, komu fandíte? Charlotte, Ibče, nebo třeba Katě, no? Tak jak vás slyším, no ne? Jo, do toho! Vyhraje ta holek, která bude mít prázdnou pusu a ruce nad hlavou. Pak necpat do pusy, to pak nejde, když je tam koblihová koule. Hele, každá holek... Loni byli dobrý, loni si
děti nestěžovaly, teď jsme je teprve dodělali, neděláme se legraci, proboha. Kdo bude mít? Opas! Až pánovi zalehlo ucho. Tak kdo bude druhý? Klaune, v klidu, Káťo. Káťa málem potupně vrhla před chvilkou. Kdybyste už náhodou nechtěli, jo, tak stačí říct Charlotte. Jo, to je nekonečná kobliha. Jo! Tak to Charlotte asi dost. Stop! Tak, Charlotte, dobrý, už nemusíš. Nemusíš. Dobrý, není ti špatně? Ne, určitě ne. Tak už to nec mi do pusy, prosím tě. Charlotka nám celá zbledla, jo? Takže to vypadá, že ty kobly jsou sice čerství, ale že to bude samý E20, E36, E81, E256, prostě zdravý koblihy. Plaunka a třetí místo máme pro Charlotku Pirátku, potlesk od vás všech! Holky, můžete dolů. Klidně si sebou vezme rodiče. No jestli Klára, Čípára, mančí už nejčí a všechno byly hádky z naší školky senzační. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají čistý ty naše lásky tříletý. Řekli jsme vám před školou, bylo nám na 6 a začal další křížou. Školete jelo, Michaela s Romanekou, taky Adriana, Mariana se Žanetou. A hlavně v týma kamarádka, co všechno ví, ty roky byly naše výškoví. Řekli jsme čau před školou, právo nám na 15 a začalo další křížou. Jak ten vůbec zašáka, přijde Klárka, táhne jak sen a taky Silza Jenka v pokolenkách veselá jen a všechny Jasně, pojďte! Jelenku, ty jo! Jo, tak Jelenku. Klika, klapla, poklope, máme vítěze. Jo! A hned tu ránu, vteřinu. Normálně, vy mi to asi nebudete věřit, vy si budete myslet, že to říkám všude, ale já to fakt všude neříkám. Takovej fofr jako tady ve Strojeticích, přísahám, říkám to i do kamery. Nikdy se nám nestalo, že bych nestihl zaspívat ani první sloku písničky. Nikdy. A to toho Ježka v kleci vozíme minimálně 3/4 roku, takže chlapi, opravdu obrovský potlesk. To je neskutečný. Odměna, vítěz, druhé místo, ale bylo to o vteřinu, Pepo, to bylo fakt o vteřinu. Tak, jinak děkuju, už mimo soutěž, chce si to někdo vyzkoušet, já vám ho půjčím dolů, když mi ho vrátíte. Princezna, kolik korun tak asi stojí? Já myslím, že ten je k nezaplacení. Výborně. Komu se líbí model naší první návrhářky? Tleská, křičí, huláká, teď! Hustý. Uprostřed na nás čeká speciální model z tykadýlky. Modní návrhářko, jak se jmenuje tento model? Tykadýlka. Dobře, kolik stojí? No,
Nebudeme prozrazovat, necháme to jako tajemství. A komu se nejvíc líbí potlesk teď? Vypadá o něco méně. 38. 38, jo. To jste se teda moc nevycajknovali, to vám řeknu. No a přeletíme za Letuškou a její modní návrhářkou. I vás se zeptám na stejnou otázku. Jak se jmenuje model kroje, který má vaše modelka na sobě? To je pacientka, když spadne letadlo. Pacientka po katastrofě letadla. Prozraďte mi, kam se nejlépe ten model hodí. Do nemocnice, dobře. No a komu se nejvíc líbí potlesk teď? No tak tohle bude těžký. Pepo? 64! 64 decibelů, takže dohromady jste udělali takový rámus, že bychom vysklili okna. A já vás teď o něčem přesvědčím a potěším vás. Protože podle mého názoru se umění nedá hodnotit. Takže já, jako vrchní pták ze všech tady ve Strojecích, jsem rozhodl, že všechny 3 módní návrhářky a všechny 3 jejich modelky zůstávají na prvním místě a vyhrávají, takže potlesk pro všechny 3. Jeden šnek, druhý šnek, Pepa vyrábí mořský plody a nebojte se, taky dostanete. A k tomu ještě fixy. Tak, už máme hotovýho zeleného šneka. Ty kostýmy, které jste vyrobili, si můžete nechat na sobě, nebo je můžete sundat, je to na vás. Děkuju, můžete dolů, užijte si dnešní karneval, no a my si teď dáme příští. Hezky. Tady máme příští tanečníků a tanečně. Sing